Lidi, vítám vás u dnešního videa. Jo, a kdybyste slyšeli nějaký zvuky, tak je to můj brácha. No a jinak v dnešním videu budu ukazovat moje nový pečopáky. Jako první je to tato rybka, je moc hezká, to je moje asi teď oblíbená. A dávám jí 9,9 z 10. Jaká druhá je tady tato kočička. Mám ji moc ráda. A jinak vy můžete taky ohodnotit do komentářů. A téhle kočičce dávám tak 7 z 10. Jako další je to tenhle křeček. Ten je taky moc hezký a tomu dávám třeba tak 8 z 10. Mohl být fialový nebo růžový. Jako další je to tenhle motýlek. Já jakože jsem upřímně nevím, co to je. Asi je to motýl nebo nějaký brouček. A ten se mi líbí a dávám mu tak 6 z 10. Tak a teď jsou tu nejmenší. Jako první je to ten sobíček. Tomu dávám 9 z 10, protože ten je fakt roztomilý. Jako druhá je tady tato kočička. To je taky moc roztomilá a to jsem dostala zrovna dneska. Kočička. Jo. A jako třetí je tady tato kočička. A ty dávám asi 9,8 z 10. A ještě jsem asi neohodnotila tohle. Jestli jo, tak pardon, já si to nepamatuju. Ale dávám jí třeba tak 9 z 10. Jo. Tak a tohle video už je asi u konce. Tak ahoj. A vy ještě můžete napsat do komentářů jména těchto pečopáků. Tohle je křeček, kočička velká, motýlek, rybka, sobíček, kočička malá a kočička tlustá nebo tlustička. Tak ahoj.